bez pořádných výběrových řízení s tím, že často oslovuje jen dvě, tři vybrané firmy, nebo záhadné firmy bez historie, a těm pak uděluje zakázky sice v uvozovkách jen pod 6 milionů korun, ale za posledních 5 měsíců o celkovém objemu 2,3 miliardy. A to už jsou v součtu nějaké peníze. Tady je dobré si uvědomit, že podle veřejně dostupných informací je nejproblematičtější pražský závod Ředitelství silnic a dálnic. Můj návrh je, aby místo poslanců vyšetřila tyto z největší pravděpodobností zmanipulované zakázky přímo policie. Pochopitelně není možné nevšimnout si ani anarchie, která panuje při opravách a stavbách dálnic. Jen slepý totiž může nevidět, že na opravovaných úsecích dálnic buď vůbec nikdo není, nebo tam čtyři dělníci koukají na jednoho, který přehazuje lopatou štěrk. Minulý pátek jsem na hradecké dálnici hned za Prahu napočítal zhruba 10 opuštěných stavebních strojů a jeden, v něm sice nějaký dělník byl, ale ten s hlavou vyvrácenou vzad spal, a bylo 11 hodin 10 minut dopoledne. Bez diskusí je také nekvalita, drahota našich dálnic. Ten konkrétní příklad, například s D47, jsem tady zmiňoval. Neskutečný, slušně řečeno, nepořádek panuje samozřejmě ne na dálnicích, ale i v železniční dopravě. Dráhy jsou na straně jedné stále ve ztrátách, ale na straně druhé se investuje do předražených souprav a lokomotiv. Zářným příkladem z minulosti jsou pendolína, které byly stroje jako nevhodné pro naše tratě a samozřejmě už v době nákupu zastaralé, respektive v době, kdy byly nasazeny, tak už byly zastaralé a předražené. Za miliardy jsme také modernizovali v uvozovkách železniční tratě tak, že tam nejde jezdit více jak 160 km v hodině. Takže jsme ve třetím tisíciletí v České republice na železnici dosáhli rychlosti, které dosahovaly parní lokomotivy na konci 19. století za císaře Františka Josefa. Což je skutečně na jednu stranu úsměvné, na jednu stranu samozřejmě absolutně tristní. K nápravě by přitom stačilo tak málo. Začít vypisovat výběrová řízení otevřená pro všechny zájemce, a to z celého světa. Když můžou v Rumunsku stavět dálnice Američané a levněji než české firmy, tak by mohli klidně stavět i u nás. Věřím, že by si české subdodavatele dokázali pohlídat lépe než naše Ředitelství silnic a dálnic či dosavadní páni ministři. Děkuji za pozornost.